Ahojky, já vás zdravím u mého prvního videa z Minecraftu a dneska zahrajeme single player a ukážeme si, jak craftit a jak hrát Minecraft. Já mám verzi 1.5.1 a budeme teda hrát, jo? Dáme si single player, clean world a dáme si tu nějaký název. Mýho LP, jo? A dáme si tady survival, zapneme si bonus chest, to je teďka nové, asi si dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a dáme si defaultně a dáme create world. Musíme počkat chvilku, no. Já si tu papám zajíčka rekonečního. Já teď začnu trošku pravidelně let videjka Minecraftu a jsme v lese. Tak, tady máme cestku, chlebík, dřevo, máme tu sekeru a krumpáč. S tím krumpácem rozsekáme cestku. Chvilku to potrvá. Trošku se mi to laguje, ale dobrý. Tak. Jo. A to vždycky trvá, než ničím tamto svíčku. Tady máme nějaké tyčky. Ježišmarja. Kytická. Hop. Kytickou nechcem. My si nasekáme nějaké dříví. Sekerou, protože se sekerou dříví seká. A pokud mi dáte lajčík, já budu moc rád. Za každý lajčík. Tak, jsem vás vzal stomesek. Hop. Máme zase 8 dřeva, uděláme si bílej, protože jsme bílí lidi. A ty kány nesnášíme. No. Já to tak nasekám. Sek. Tak. Tady taky nasekáme dřivy. No, tak. Seká se mi to, ale pořád sekáme dřivy. Tak. A tak. No, výborně. Tak. Já mám seky. Já myslím, že seka, mám seky. Ach jo, mám seky. A co mám na sapéce? Taťka říká, že to je od NASA. Já musím říct mamince, že mi koupí nový počítač, protože to je zátně. Mám ho týden a už ty zasekané. Ztratné toto. No. Víte, moje maminka je moc bohatá a každý týden mi kupuje počítač. A už mám i iMac, ale na to neumím, no, tak musím takhle. A Acer vyvalím. Sekám. Tak. Hop. Máme dřivy a postavíme si tady domeček. Tak. Toto vypadlo. Ježišmarja. Koupil jsem si Minecraft, ale furt mám takový hnusný skin a nevím, jak ho změnit, no. To je strašné. Tak. Pokud byste chtěl se mnou zahrát fanoušek, tak může a můžete si zahrát na serveru. Protože já rád hraju s fanouškama a já doufám, že fanoušky budu mít. Protože já už jednou točil videa, ale mě někdo smazal účet a já nemít žádné videa. Takže já otočím od znova, no. A já jsem měl hodně fanoušků, já jsem měl třeba i 2000 dislikeů
a 10 lajků a mi se to moc líbilo. To mi stačilo, víte? Aspoň na mě někdo koukal, no. Takže tak to nakopeme. Tak. Nakopeme si hlinu. Tak. Dáme tu dzvy. Tam. Tak. Dzvy, hop. No. Tak to bude okno. Hop. Já už Minecraft hraju hodně dlouho, takže umím blesku rychle to tady klikat. Hop. Našlo dřevo. Takže budeme... Ježišmarja. Tak. No. Tak. Okno. No. Hop. Tak. Hop. A je to postavený, krásný dometek máme a vede. No, uděláme si toto, ať mi to nechodí nestvůrky. Se to tady poházíme, tak. A mám dometek, pokud se vám líbí, tak nezapomeňte odběr. Já si teda tady věci. Tak. A po tento díl to bylo všechno a já vás rád jsem zase vydá, že se mějte fajn a